A děvčata, jak zvládáte fašanek tady ve veselí? Je to úplně výborné, zastřízli málo výborné. Ale jak to vypadá? Úplně super, bramborák výborný. Letko, jste pěkně rozjetá, vidím. Bez infuzí nechoď. Co ty děláš? Letka jedna Sasková, dajte si ty brýle na sobě a tetko, no ty svárejské, tam to oklopává. Pasanky ohromný. To je pagáci. Ještě kdyby nám tady tu slivovicu a ty organizátoři podávali. Bylo by to tak se vám plance už jazyk, tak se vám plance jazyk. Už se vám plance jazyk. Ale je tady jaká. Si nosím svoju. Máme. Máme všetci, to nemůžu ani otevřít. Já teďka zaberu senka na smrtku, smrtko, tak jakže, jak to vypadá? Kosa je nabrusená. Ano, kosa je nabrusená. Ale to nevadí, to nevadí. Tak co řeknete, říkáňom bere, já to musím. Co řekne smrtko na ten fašanek tady ve veselí? Super, příští rok zase. Dobrá, tak taková tradice tady není, jak na Horňácku. Není, ale už je. No. A lidi hromadu bylo dneska, že? Mohlo by být i víc. Kolik jste kásla lidi asi? No říká málo, málo, všichni utěkali. Tady toto, ta děvčica je také pěkná. To je normální, jste ano, normální. Já jsem normální, jo? Já jsem normální, ano. Kurník, ale toto já nemůžu dávat na, do Ameriky posílat tady tyto záběry, to nejde. Nemůžu. Takže zas to teďka. Takže Fašanek, nebo Fašanek? Fašanek, ve veselí. Kolik roku to tady funguje? Byla tady nějaká tradice? Tak nebo nebyla? Já si myslím, že to je založené třeba aj na nějaké spolupráci jako je Radošova souboru a tak. Dobrá, byla tady tradice fašanková někdy nebo nebyla? Přiznám se, jakože úplně moc nevím, jakože musel bych se tam třeba vidět Traktulce nebo takhle někoho z muzea, ale myslím si, že potom to spíš udržoval třeba Radošov, takže mohlo by to být třeba nějakých 40 roků. Takže soubor Radošov to. Tak, jako to si myslím, že jo, protože třeba i co se dělávalo nějaké Štěpánské nebo takto, tak to šlo přes Radošov, přes Manžele smutné. A dneska, co tady bylo, tak to už je takové pokračování, myslím, jakože 2-3 roky, vyšel i průvod s maskama a vždycky ještě tady třeba nějaké kejklířské divadlo, takové podobné, takže ať je to takové živější. Určitě to není tak třeba na dědinách, kde to je fakt takové živelné a tam to úplně žije jinak, ale jsme rádi, že se to i tady drží. A jinak dneska se ten program určitě povedl, byly tady děcka z mateřských škol, z základní školy, potom ještě tady měl nějaké zpívání, byla tady šepnička, cymbálová muzika s panem Smutným a potom jsme tady měli ještě právě ty kejkyře z Prahy, no a to si úplně ještě oživili. Nakonec ještě byla dechovka, hromada dobrého pití, jídla, zabíjačka, nějaké ohary. Ale přišlo hodně lidí, ne? Tak to musíme konstatovat, že došlo hodně lidí a o tomto právě, aby teda došli. Tak. A i v zimě. Přesně tak, jakože ráno, když jsme tady byli v 8 hodinách, tady nikdo nebyl, akorát nějaké stánky. Potom kolem 9 se to chtělo srocovat. No a v 10 hodin vlastně šel první ten průvod od kulturáku, takže tam se jakože lidi pozbírali. A tady už třeba bylo nějakých, já nevím, 100-150 lidí na náměstí postupně. No a potom my jsme se šli podívat, jestli tam jsou ty otužilci. A tam už hromada lidí, asi 200 lidí na u břehu. Ale tlačili se. Já musím teďka přerušit, já jsem trošku naštvaný a je nás trošku víc novinářů, protože jsme došli a už to nebyli v té vodě. Ty otužilci, oni nám utekli. Ale oni tam skákali o 10:45. No dobře, ale bylo nějaké domluvené, bylo to domluvené, nebylo to domluvené mezi týmem organizátorů průvodu. Je to škoda, protože to mohli vidět všichni. No, my jsme právě jakože nečekali, že se ten průvod spozdí. Průvod vycházel asi o 4 hodiny později. Ale je problém zatelefonovat nebo máme? Není, ale právě, že my jsme počítali s tím, jakože prostě jede, v pohodě, jasné, v klidu. A došli jsme k tomu mostu a tam už jsme viděli, že prostě lidi tleskají. Já si říkám, co se děje, skončí tam asi dřív. Jenomže to byl nějaký odvážlivec, jakože z řad těch příchozích. Mladý klučina, nebál se toho, skončil tam jenom v trenkách, potom vylezl, byl celý červený jak rak. Ale tak jako nakonec se to s tím podařilo, no tak. No ale jako jsme to neviděli my, no, my jsme fotili bohužel ten průvod. Jako, že domluvili s panem Boudou ze služeb, že příští rok tam asi postavíme nějaké pódium, aby všichni viděli, protože tam lidi stali ve třech řadách.
a moc to nebylo vidět. Ale tak jakože byla veliká zima. No, takže zima. To vylepšíme. Dobré, tak já myslím, že to bylo dobré jináč. Tak, takže podařilo se, určitě. Takže děkuju. Taky děkuju.